Obraz, který představuje husické kázání, respektive skicu k tomu obrazu, považuji za jedno z nejcennějších a nejzajímavějších malířských děl, které máme ve sbírce obrazů v oddělení starších českých dějin Národního muzea. Je to vlastně skica německého malíře Karla Friedricha Lessinga k jeho slavnému obrazu husické kázání. Podařilo se mi vystopovat, jak se vlastně ten obraz k nám dostal, měl docela zajímavou historii. Zjistil jsem, že ta skica vznikla 2 roky před tím velkým obrazem, v roku 1834. Malíř Lessing ji pak věnoval svému příteli z malířské akademie v Düsseldorfu, Juliu Hübnerovi. A když pak zemřel, tak z jeho pozůstalosti získal ten obraz Schlesinger a byl to poslanec Českého sněmu a ten vlastně koupil ten obraz pro Čechy. On byl předsedou spolku pro dějiny Němců v Čechách a ten obraz věnoval do sbírek tohoto spolku. Ten byl pak v roce 1945 zrušen a obraz se dostal do majetku společnosti Husova muzea a odtud pak přešel do sbírek Národního muzea. Výsledný obraz způsobil obrovský rozruch, když byl poprvé vystaven v roce 1836, tím, že vlastně měl do té doby téměř jako zakázané téma. Je to tedy husické kázání, vidíme tam kazatele husického, který zvedá kalich a takovým jako dramatickým způsobem mluví k těm lidem, kteří ho obklopují. Mně se podařilo zjistit, že zřejmě je to přímo autoportrét toho malíře Lessinga a dokonce si myslím, že ta figura tady toho klečícího muže s tou zakrvácenou sekerou, že to je právě ten malíř Julius Hübner, kterému pak tu skicu věnoval. Je to vlastně celkově taková jako oslava vzpoury, oslava svobodného života, což byla myšlenka v té době velmi aktuální. V Německu to způsobilo obrovský rozruch, ten obraz byl obdivován a napodobován. Poprvé se stalo, že ten velký obraz pak vozili po celém Německu, asi 3 roky ho vozili od města k městu a ukazovali ho. Všude to vzbudilo obrovský zájem, Palackého to nesmírně inspirovalo. A pro Čechy to bylo obrovské povzbuzení, protože oni vlastně tím byli vyzdviženi v té Evropě, najednou hráli očividně tu roli těch průkopníků těchto myšlenek.